Píše se rok 1941 a české operní pěvkyni Jarmile Novotné tleská pod širým chicagským nebem 60 tisíc lidí. Půvabná umělkyně, která už před válkou stačila svým zpěvem a šarmem okouzlit Evropu, si velmi rychle podmaňuje milovníky vážné hudby i za oceánem. Po Emě Destinové se stává teprve třetí Češkou působící v newyorské metropolitní opeře, která bude její domovskou scénou ještě dlouhých 16 let. Jak uznávanou osobností Jarmila Novotná byla, ukazuje i korespondence s americkými prezidenty Eisenhowerem, Nixonem, Reaganem a Georgem Bushem starším. Blízký vztah měla i s prvním československým prezidentem Tomášem Garrigue Masarykem nebo italským dirigentem Toscaninim. Doma však nebývá nikdo prorokem a v poválečném komunistickém Československu to platilo dvojnásob. Ze středočeské Litně, kde měl šlechtický rod Doubků své sídlo, musela Jarmila Novotná se svou rodinou nejprve utéct před fašisty a ve své domovině se kvůli únorovému puči Doubkové nemohli usadit ani po válce. Hrdá vlastenka Jarmila Novotná, která svá vystoupení v těžkých časech ráda končívala zpěvem československé hymny, tak musí nedobrovolně strávit většinu života v zahraničí. Možná i proto se tato hvězda na československém a později ani na českém nebi nikdy naplno nerozzářila a dnes už na ní snad ani nevychází. O hudbě a zpěvu vyšlo v naší zemi nesčetně publikací, ale jméno veleúspěšné pěvkyně v nich většinou nenajdete. Češi na svou Jarmilu Novotnou zapomněli. Změnit by to měl festival, který nese její jméno, pořádaný v areálu Liteňského zámku. Festival je v Lítni z toho důvodu, že už i ve svých memoárech Jarmila Novotná říká, že je to místo, kde byla šťastná. Je to místo, kam ona se provdala a to místo je spjaté s její rodinou a s celým jejím životem. A dřív tady tohleto celé panství vlastnil rod Doubků, do kterého se Jarmila Novotná v roce 1931 provdala. Ale už předtím to místo bylo relativně hodně protknuté českou kulturou a českým uměním, protože Doubkové, jakožto jední ze sedmi zakladatelů Národního divadla, Josef Sebastian Doubek, který byl jedním z těch sedmi, kteří Národní divadlo poklepávali ty kameny, tak byl ten, který sem na Liteň přivedl vlastně veškeré ty umělce, kteří tvořili Národní divadlo a kteří byli s tímhletím místem spjati. To znamená, František Ženíšek maloval portréty rodiny, vymaloval tady několik místností a stejně tak bratři Mánesové anebo Josef Václav Myslbek. Ten dokonce vytvořil tady nahoře na terase jednu sochu, která tam doteďka stojí. A všichni ti tady žili a byli podporováni Doubkovými natolik, aby mohli tvořit a zároveň tady zanechali také nějaká díla. Takže ta rodina se té kultuře věnovala dlouhodobě a proto není divu, že se do jejich řad provdala i Jarmila Novotná, která se věnovala zpěvu i již od mládí. Celý ten nápad vznikl úplně náhodou. My jsme v Litni slyšeli stále o rodu Doubků a pak, když jsme se naučili trochu o jejich historii, tak jsme zjistili, že to museli být hrozně zajímaví lidé. No tak jsme jednoho dne, myslím, že poslali e-mail Georgeovi Doubkovi, bylo to myslím v úterý. A v sobotu jsme byli v letadle a letěli jsme do New Yorku. Tak se to stalo, přišli a já jsem myslel, dobře, já strávím hodinu, nevíc, hodinu a půl s nima a budou pryč. Ale tak se to nějak nestalo, oni přišli k nám ve 12 a za chvíli bylo 3 a potom jsme šli na špacíra, bylo 5 a potom jsme přišli zpátky a jsme udělali večeři, bylo, já nevím, 8. A oni odešli v 10 a my jsme byli ohromní přátelé. A my jsme měli potom možnost se potkat i s dcerou George Doubka, s Taťánou a strávit s ní následující večer při příjemné večeři.
A víceméně v letadle cestou domů nás napadlo, že by bylo hrozně fajn najít nějaký způsob, jak udržet tento kontakt, protože samo to potkání bylo velice příjemné. No a vzhledem k tomu, že Taťána se věnuje hudbě, vzhledem k tomu, že tam je ten historický nějaký odkaz Jarmily Novotný, který se taky týká hudby, a vzhledem k tomu, že George se zrovna chystal slavit narozeniny, tak nás Ivanou napadlo, že bychom mohli zorganizovat festival, aniž bychom věděli, co to znamená, jakožto dárek Georgeovi. Upřímně řečeno, nejdřív jsme si mysleli, že to bude takové rodinné setkání Daubkových s tím, že se sjede celá rodina Daubků z různých koutů světa. Taťána zahraje, společně její přítel Gonzalo Ruiz a v nějaký další hudebníci, ale že rozhodně jsme netušili, že se z toho stane akce, na které se objeví 1000 lidí a bude z toho mít dokument Česká televize, budou se z toho natáčet film a budou nás oslovovat slavní lidi a že by rádi nějakým způsobem s námi spolupracovali. Takže nás samotné to překvapilo, ten ohlas té akce byl obrovský a to momentum, které se vytvořilo, je absolutně nad naše očekávání, protože my jsme rozhodně nechtěli dělat nic, co by bylo velikářské a neměli jsme ambice. Já sama jsem z bankovnictví a v té době jsem byla na mateřské dovolené, takže jsem nečekala, že se ze mě stane člověk, který bude organizovat takovouhle velkou akci a zvlášť teda festival vážné muziky. Ačkoliv festival začínal až v sobotu, oficiálně byl zahájen už pátek 7. září, kdy se u lidenského Špejcharu odhalovala šachová figurka. Právě ve Špejcharu byla zároveň připravena výstava dobových fotografií mapujících historii obce. Tento bílý pěšák je jednou z figur tzv. Karlštejnských šachů, jejíž autorem je Vladimír Glaser. Karlštejnské šachy jsou naučná stezka nebo naučný okruh, který propojuje nejdůležitější místa na Karlštejnsku. Když je lidi obejdou, tak se u každé figury dozvědí, co je v tom místě zajímavého, důležitého, co by měli opomenout. A dozvědí se tam i, kde jsou další figury, kam mají jít na další zajímavé místo. Slavnostnímu odhalení jedné z posledních volných figurek, které doprovodila hudební skupina Třehusk, přihlíželi poblíž Litenské návsi desítky místních obyvatel. Ti se také podíleli na úpravě prostranství, do něhož byl dar manželů Lejdlových zasazen. Bílý litenský pěšák by se měl v brzké době stát svědkem realizace plánů na vybudování turistické stezky v okolí obce. Já si myslím, nejen já, ale celý zastupitelstvo, kteří jsme teda odsouhlasili, aby se tady toto zákoutí udělalo. Figurka se sem přenesla, postavila, takže si myslíme, že by to mělo určitě nějak, mít nějaký dopad, co se týče turistického ruchu na naší obec. Ten projekt Karlštejnské šachy, to je výborný nápad a zdůrazňuje to historii těch obcí, ve kterých ta figurka je. A myslím, že to pozvedne turismus a další věci, které k tomu patří. Klitén se nachází 6 km od Karlštejna, 6 km od Koněprských jeskyň. Myslím, že to je milník podbrdského kraje a ta figurka prostě tady musí být. Páteční program festivalu organizátoři ovlášnili i jednou mimolitenskou akcí. V budově New Yorkské univerzity v Praze totiž proběhla přednáška světově uznávaného hobojisty Gonzala Ruize. Američan argentinského původu tam hovořil o svém velkém objevu, za který byl v roce 2010 nominován na cenu Grammy. Rekonstrukci neznámé hobojové verze Bachovy orchestrální suity pro hoboj představil Ruiz na Litenském festivalu v evropské premiéře. V pátek večer došlo ještě k jedné významné události.
Daubkovi po 65 letech vstoupili do prostor zchátralého zámku, svého bývalého sídla. Kdybych měl vypíchnout jednu jedinou věc, tak si myslím, že to byl páteční večer, kdy víceméně po 65 letech se rodina Daubků mohla sama a nerušeně podívat do prostoru zámku, kde strávili určitě velkou část svého života. A my jsme víceméně v utajení připravili výstavu o tomto festivalu a některé dokumenty, které se týkaly Jarmily Novotné. A to byla asi jediná část programu, o které rodina Daubků, včetně Taťány Gonzála, nevěděla. To bylo pro mě ohromně a impozantní a taky a jsem to cítil a v srdci. Sobotní část programu otevřela pieta u hrobky rodiny Daubků, která byla pro veřejnost otevřena poprvé od roku 1994. Před stavbou z roku 1888 nejprve zaspíval smíšený sbor Řevnice. Sotva blíže pouze za ruku stačí vzít, máš v ruce co výzký, zkus lásku zdaní pít, máš v ruce. Po něm dostal prostor i dětský sbor ze základní školy v Litni. Pak už ke všem příchozím promluvili dva vzácní hosté. George Daubek. Já začnu, že se musím omlouvat, moje čeština není moc dobrá, já jsem to nikdy správně nenaučil. Tak prosím, mějte trochu tuto vývoz. Je to asi rok, co Petr a Ivana přijeli k nám do New Yorku. A tak jsem tady člen jejich týmu. A jeho dcera Taťána, která vzpomínala na dobu, kdy byla v Litni pokřtěna. I'm very happy to be here this morning and it is a great honor to be a part of the festival. I was here when I was 7 years old. I was baptized in the church in Litten and I remember it very well and it is very heartwarming to be here today. Když stejné vzpomínky líčila o den později novinářům na tiskové konferenci, jen stěží zadržovala emoce. Ještě když tady byla i paní Jarmila, jsme se s ní trochu znali. Máme od ní hodně jako ještě fotografií. Tady syn, ten tam hrál na varhany. To bylo v roce 1992, když tady byl. Ještě to byla přítomná paní Jarmila a byl tu její syn a byla tady křtěná v kostele vnůčka. V sobotních odpoledních hodinách se návštěvníkům festivalu otevřel částečně zrekonstruovaný zámecký park. V němž měly místo další dvě doprovodné akce, zaměřené tentokrát na ty nejmladší hosty. Thank you.
a ze skákacího hradu rovnou do hlediště. Ve 2 hodiny začínala prodaná nevěsta v nevšedním podání divadla Petra Weissera. V tu dobu už ale organizátorský tým řešil úplně jiné věci. První ze 2 vrcholů festivalu se nezadržitelně blížil. Do sobotního gala koncertu zbývalo už jen pár hodin. Oba gala koncerty proběhly podle stejného klíče. Sobotním i nedělním večerem provedla posluchače v zaplněném zámeckém sále známá televizní tvář a moderátorka Marie Redková. Hezký dobrý večer. Jsem moc ráda a moc si vážím toho, že vás všechny tady můžu přivítat na zámku Liteň, že můžu přivítat rodinu Daubek, jejich přátele a vás všechny milé vzácné hosty. Když bych měla říct, když jsem se setkala poprvé se jménem Jarmily Novotné, tak přesně, že to bylo na podzim roku 1982, byla jsem tenkrát těhotná. A dělala jsem rozhovor s prvním držitelem dětského Oscara, panem Ivanem Jandlem, který právě s Jarmilou Novotnou natočil film The Search. A byl za to tedy odměněn, už bohužel si nemohl potom převzít toto ocenění. A ohromně mě oslovila, pak jsem si pustila nahrávky s ní a byl to úžasný zážitek. A tak jsem moc ráda, že můžu být i u toho teď, kdy vlastně zahajujeme první ročník festivalu Jarmily Novotné. Pak už se Liteňským zámkem po dlouhých letech znovu rozezněla hudba. Vedle zmíněného hoboisty Gonzala Ruize si návštěvníci festivalu mohli poslechnout vnučku Jarmily Novotné Taťánu Daubek, která jakoby své babičce z oka vypadla. Posluchači se brzy přesvědčili, že po ní zdědila nejen krásný vzhled, ale i hudební talent. Další hvězdou programu byla Alžběta Vomáčková. Mladá mezzosopranistka je nositelkou ceny Jarmily Novotné, která se uděluje na mezinárodní pěvecké soutěži Antonína Dvořáka v Karlových Varech. Kdo slyšel její představení v Litni, nemohl pochybovat o tom, že toto ocenění leží ve správných rukou.
Alžběta Vomáčková se návštěvníkům festivalu představila nejen na obou gala koncertech, ale i na nedělním recitálu v tzv. Čechovně, v budově těsně přilehlé zámku, která byla kdysi domovem rodiny básníka Svatopluka Čecha, jehož otec pracoval na zámku jako správce. Všech vystupujících je potřeba nezapomenout na Martinu Sehilovou, absolventku Pražské konzervatoře, která ve studiu zpěvu pokračuje v italském Pesaru. Závěrem ještě zbývá představit soubor Muzika Florea, který v roce 1992 založil Marek Štrincl a od té doby s ním hostuje na významných světových festivalech zaměřených na interpretaci staré hudby. Za více než 20 let své existence už soubor pozbíral mnoho prestižních ocenění. Festival, že Jarmila Novotná a věděla jsem, že účinkující budou mladí umělci, ale že to bude takhle profesionální výkon, že to bude koncert, na který budu vzpomínat a který skutečně byl na vysoké profesionální úrovni, tak to teda jsem netušila. Liteň se po svatbě s Daubkem stala pro Jarmilu Novotnou na několik let novým domovem a zdejší zámek začal fungovat jako místo zasvěcené umění všeho druhu. Z tohoto pohledu byl tedy první ročník festivalu Jarmily Novotné nevyhnutelným návratem ke kořenům, díky kterému se kruh uzavřel. Jarmila Novotná se prostřednictvím svých potomků a krásné hudby vrátila zpátky domů a teď už ji nikdo nevyžene. We've chosen the piece very specially. It was one of my grandmother's favorite pieces. Thank you.
to slyšel, že myslím, že se hodně lidí usmívají v naší hrobce.